Ahoj, tady je Borek a Zdenál a teďko si rozebereme jednu konkrétní techniku víc do detailu. Jsme tady u třetí techniky z mečového souboje, takzvaný Iberlaufen. Jak jsme se k ní dostali? Rychlé opakování. Nabízíme předsunutý terč, útočíme bodem a přes preventivní kryt útočíme ze strany do hlavy. V tuhle chvíli pokračujeme tím, že zkracujeme vzdálenost a vlastní pravou ozbrojenou paží se snažíme dostat do prostoru za soupeřovou zbraní. Přechytáváme zbraň do takzvaného halbšvertu nebo zesíleného držení a vystavujeme soupeře hrotu s tím, že se teď snažíme samozřejmě zaútočit bodem, po případě můžeme zkrátit vzdálenost víc a může tady docházet k nějakému porazu. Tohleto celé je možné v momentě, kdy soupeř má svoji zbraň v dosahu naší ruky. Samozřejmě pokud se nám soupeř vykryje dál takzvaně na šveche, to znamená na naši tenčí část čepele, tak pro nás samozřejmě už není výhodné vstupovat až do tohoto prostoru, ale je pro nás mnohem výhodnější jenom přechytit tu zbraň do zesílena a zaútočit sem. To znamená, už neskracujeme tu vzdálenost tolik. Další věc, kterou je tady potřeba probrat, je, že v momentě, kdy soupeř má ten kryt od nás dál, tak je to vlastně proto, že on je tady připraven na nás zaútočit na hlavu. Třeba takovýmhle rubovým sekem. Vrať se zpátky. Což v momentě, kdy my začneme provádět to Iberlaufen a zůstaneme s tím hrotem tady, tak zase stavíme vlastně preventivní kryt proti soupeřově čepeli. To znamená, přímým útokem zhora nás nemá jak zasáhnout a my tady máme kvalitní zásah na hrdlu. Další věc, kterou je třeba zmínit, v momentě, kdy jsme vlastně seseknuti blízko a v tuhletu chvíli bychom nepoužívali ten prostor za soupeřovou zbraní a za soupeřovou rukou, to znamená tento prostor, ale v tuhle chvíli bychom to udělali před soupeřovou čepelí jako před chvilkou, tak soupeř má takzvanou techniku, která se jmenuje hand rücken, kdy vlastně nám odtlačí seřezem naše ruce a my se vůbec nedostaneme do toho zásahu. To znamená, ještě jednou, já provádím Durchlauf a soupeř nám jde to Handrücken, to znamená, nemám šanci se tam dostat. Vrať se zpátky. To je důvod, proč používám ten prostor za soupeřovou čepelí, protože teď, když se nám soupeř bude chtít dělat Handrücken, tak už mu nebude moc platné. To znamená, dostaneme se sem, jsme tam silnější a prostě vytlačíme si tam tu pozici, ten prostor. A tady následuje opravdu úplně cokoliv. Tak, nyní si to zase ukážeme v ochranném odění trošičku silněji a v detailu. Varianta 1, kdy útočíme na krk. Takže jsme seseklí a soupeř je blízko nás. Ust. Varianta 2, kdy se soupeř vykryl dál na naší čepeli, na našem šveche. A varianta 3 s možným povalem. Znamená zase, jsme blízko. A vlastní poval. Pokud jsme vás zaujali, nenechte si ujít další díly, kde budeme konkrétní techniku rozebírat víc do detailu. Po případě se můžeme vidět na nějakém semináři. Takže Borek a Zdenál, díky a čau. Takže ready? Dej mi vteřinku malinkou.